Měl jste na tě, ano. Jako takhle, to z toho ne do hlavy. Tady jako do těla. Dáte do hlavy. A úplně... Úplně nejvíc. Ale pak tady jako, jo? Ale pořádně. Ale úplně mega. Tak se ti na kolik? Jo, natačí. Jo, aha. Ne, hovno, ale to je... Jo, tak jo, máš to víc, tak pojď. Pojď. To je bohovňák, ty mám, je to hodil někam. Je fajn. Tak mi nám vyradil, tak Co doma? Ale to se potom přijde, ty vole.